Voda je základem a příčinou všeho, co se rodí ze země. Je to živel tvořící i ničící. Přečerpávací vodní elektrárna Dalešice se nachází pod hrází vodní nádrže Dalešice a spolu s ní tento energetický komplex tvoří vodní nádrž Mohelno. Výkon dosahuje 4x120 MW. Mimochodem, vodní nádrž Mohelno slouží jako zásobárna vody pro jadernou elektrárnu Dukovany. Pro veřejnost je v areálu elektrárny umístěno informační centrum. V roce 2007 byla provedena generální oprava a byla také provedena rekonstrukce všech turbín a byl zvednut výkon z původních 450 MW na 480 MW. Z klidové fáze se rozjede na plný výkon tato elektrárna za pouhých 55 sekund. Díky čemuž je to nejrychlejší nabíhající přečerpávací vodní elektrárna v České republice a tím splní nezastupitelnou úlohu regulace v celostátním energetickém systému. Elektrárna obsahuje vlastní plně funkční velín, nyní je ale elektrárna řízena nebo ovládána dálkově z centrály ČEZu v Praze. V této elektrárně je také minimální obsluha, jsou zde pouze dva zaměstnanci a poté už jsou to zaměstnanci, ale dodavatelských firem. Za účelem napájení soustrojí pro jejich rozběh v případě ostrovního provozu je v dolní nádrži Mohelno zřízena průtočná elektrárna se dvěma soustrojími o celkovém výkonu 1,8 MW. Pro úplné vypuštění v případě potřeby slouží původní štola, kterou byla při stavbě odváděna voda z řeky. Nádrž by touto štolou vypuštěna za 2 týdny. Rychlou závěr, který je ovládán servomotory a uzavírá v průměru 6 metrové potrubí přivaděče. Toto potrubí je vedeno podzemní štolou. Na začátku tohoto potrubí jsou česlice a potrubí se před turbínou zužuje, aby voda dosáhla většího tlaku, tím pádem i většího výkonu pro turbínu. Toto je už ta štola. Tady je to zužení k té turbíně toho potrubí. Je i barevně označeno, je to pro bezpečnost práce. Je zde opravdu velký hluk, takže je zde dobré nosit ochranné prostředky pro sluch. Toto už je potom strojovna a tam je uložena traverza, kterou je možno vyzvednout celé soustrojí. Jednička, trojka jede.
řetězy. Desítka matka. No.